že by máma, která má dvě děti, dávala život v šanc, teda jejich život v šanc a někoho udala. Kdy to byla prostá žena, která nás vychovávala, měla nás ráda. A proč by tohle dělala? Jak může být někdo tak zlej a tohle to napsat? To mě tak odrovnalo všechno. A proto já věřím snad, že ti ústavní činitelé, když si to přečtou, takže se zamyslí a že snad nám tady v tom pomohou, že to odsoudí. 10. červen, kdy my jsme byli v reálce, v duchu jsme se loučili s našimi maminkami, pokládali jsme tam kytičky a oni dokážou ten den takovouto reportáž udělat. Je to neúcta k těm našim obětem, těm ženám, které zahynuli, těm mužům, kteří byli popraveni. Je to i neúcta k mému bratrovi, který byl popraven 16. června 1942 v Kobylisích a bylo mu pouhých 15 let a 2 měsíce. A ty rozhodli o tom, že už byl považován za dospělého muže. Reportáž pořadu Reportéři ČT, ano. Ve které se hovořilo o vaší matce jako o udavačce a proti které se neohradil ani památník Lidice a ve které nedostal také prostor nikdo z historiků, který má jiný pohled na události té doby a který by se vaší matky zastal. Hovoříme o stejné záležitosti. Ano, hovoříme a právě tato reportáž ta mě opravdu teda dostala. A mě to strašně zdrblo, paní redaktorko, tohleto. Věřte mi. Já jim připomínám, že obec Lidice se ohradila jak u České televize, tak u Rady pro rozhlasové a televizní vysílání proti tomu vyznění reportáže, která de facto udělala z vaší matky udavačku. Nicméně ani u jednoho z těch orgánů, ani u nejvyššího orgánu státní správy, což je Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, obec Lidice v tomto ohledu zatím žádné zastání nenašla. Možná i proto se přidali k tomu otevřenému dopisu, který nyní existuje i ostatní lidické děti. Je to tak? Je. Plně s ním souhlasím. A divím se panu historikovi Kinclovi, který tam používá takový výraz, že lidické ženy to brali jako povolání. Je to nehoráznost od něj, od mladého člověka, který v životě, který nic neprožil. A dneska bude hanoby pomlouvat lidické ženy, protože už se nemůžou bránit. Je mi velice smutné, abyste jméno mé maminky očistila, protože tomu nevěříte, že by máma, která má dvě děti, dávala život v šanc, teda jejich život v šanc a někoho udala. Kdy to byla prostá žena, která nás vychovávala, měla nás ráda. A proč by tohle dělala? Jak může být někdo tak zlej a tohle to napsat? To mě tak odrovnalo všechno. A proto já věřím snad, že ti ústavní činitelé, když si to přečtou, takže se zamyslí a že snad nám tady v tom pomohou, že to odsoudí.